Tak zdravím vás, tady Milan Čádek, jsem v Novém Městě, v Praze, přestěhoval jsem se tady kvůli práci v WordGym, taky kvůli tomu bych se tady mohl jinak zacvičit. Začíná pro mě nová etapa života, už jsem bydlel v Brně, ve Zlíně, momentálně v Praze, uvidíme, kde skončím dál. A teď jsme v Praze, takže další soutěž, která bude probíhat tady v tomhle bytě. Jak říkám, jsem na novém bytě, jsem tady teprve druhý den, budu tady nějakou dobu přebývat, tak jsem se rozhodl, že vám ukážu něco ze svého soukromí a nahlédneme, kde vlastně já bydlím, kde se budou odehrávat teďka vůbec moje tréninky, můj život a zkrátka vás tady provedu ve svém bytě. Tady vidíte moji bundu z Arnolda a momentálně ten byt je malý, ale máme tady všechno, co potřebuju. Tak, tady mám nějakou svoji televizi, abych měl na co koukat. Mám tady herní konzoli, abych měl co hrát, kdyby náhodou potřeboval. Bohužel na to bývá často málo času. Tohle je vlastně obývací pokoj, zároveň s kuchyní, tady s pracovní plochou, kde budu trávit hodně času, protože, jak víte, my kulturisti to hodně sníme a náš čas v kuchyni zabere docela hodně času. Mám tady samozřejmě nějaké zase suplementy, protože těch je hodně potřeba a jinak tady v tomhle pokoji budu asi bývat sám, i když možná se tady objeví Pavel Gromolec, s kterým teďka vlastně, nebo s kterým jsem dlouho spolupracoval, momentálně stojí za kamerou, včera jsme spolu byli točit tréninkové video. Je tak ta možnost, že když tady zůstane, tak by mohly ty videa být častěji, když jsme zaznamenávali tuhle přípravu. Uvidíme, jak se to bude rýsovat a co z toho vznikne. Došla nějaká SMS-ka, pardon. Jste něco důležitého? To vám musím ukázat, co mi chodí za zprávy. Pojď se podívat. Tak a nebudeme tajné komory, což je moje ložnice. Postel není sice nějak extra velká, ale zatím se do ní sám vlezu. S nikým jiným jsem tady ještě nespal, ale to se třeba změní. Tak tady vidíte, nějaké doplňky mi zase zbyly. Takže jsem si to vyskládal, aby to tady vypadalo trošku útulně, abych se tady i dobře cítil. Takže tu mám další nějaké produkty. Zkrátka hlad mít nebudu. Takže jak vidíte, tohle je můj byt, je skromný, je malý, ale víc si dovolit nemůžu. Zatím nejsem jak Phil Heath a asi ani nebudu, ale zkrátka ono to stačí. Mě nějak se začít musí. Tak příště vám ukážu zase nějaké zákulisní video, nevím, co tam bude, jestli budeme vařit, nebo jestli tam bude moje práce, zkrátka něco se zkusíme ukázat. Tak jo.